Muzikant a textař Jiří Dareba Václavík už brzy vydá své nové CD, na kterém se představí nejen jako skladatel a textař, ale také jako interpret. Křest CDčka plánuje na 2. květnový pátek ve Vsetínském domě kultury. Mělo by se pokřtít 13. 5. v malém sále Domu kultury Vsetín, 7 večer, moje první CD, na kterém já zpívám a hraju na kytaru. Odspíval jsem si ho celé, pouze jeden host, Marta Gerlíková-Santoviáková, mi pomohla s duetem. I když to zpočátku vypadalo, že na CDčku si Jiří Dareba Václavík vystačí s kytarou, dopadlo to nakonec úplně jinak. Jsem zjistil, že mám kamaráda, který hraje výborně na kachon, další kamarád, a nebudu říkat, z které kapele nebo by mě nadávali, si zahrál na bezpražcovou a pražcovou basu, další kamarád ze Slovenska na kytaru elektrickou. Výčet ale pokračuje violončelem, houslemi a dalšími muzikanty a jejich nástroji. Fanoušci Dareby najdou na CDčku 20 písniček. Název mu dala jedna z písní. Až Vyletěla muchy mi dala název a mám velikou radost právě z toho duetu s tou Martou Santoviákovou, protože to se mi napsal písničku. Napřed to byla legrace, že na přání něco o ní, ale dala mi takový podnět, který byl natolik silný, že jsem fakt písničku napsal. Většina písniček vznikala v posledních 5 letech. Na premiérovém CD zazní i některé z repertoáru kapely Darok, pro které Dareba Václavík také píše. V jeho podání ovšem zazní ve folkové verzi.